pořad vám přináší internetový obchod Alza.cz. Počítače, elektronika a hračky přes internet. www.alza.cz. Replay teď bude lepší díky Avermedia Live Gamer Portable. Střihová externí karta pro záznam a streaming. Replay ti přináší herní počítače Lynx Easy Game od mol.cz. Normálně bychom po E3 jeli domů. Ale pak jsme si uvědomili, že se chystá jedna hrozně zajímavá hra, která se odehrává v jednom hrozně zajímavém městě. Takže jedeme do Chicaga na Watch Dogs. Prima Cool uvádí herní pořad pro všechny hráče. Zajeli jsme do Chicaga, abychom vám ukázali, kde se odehrává Watch Dogs. Vyspovídali jsme autory a také scénáristu Assassin's Creed Black Flag. Herní pořad Replay právě začíná. Hrajte s námi! Zdravíme z amerického Chicaga. Věc, kterou musíme začít, je, že ve skutečnosti se neříká Chicago, ale Chicago, jak jsme byli včera poučení. Protože vám to dovoluje technologie, ale protože chcete. Takže když vyjde nová mašina, na které vaše hra poběží, neznamená to, že se na všechno předešlé vykašlete a děláte něco jiného. Jednoduše pokračujete v tom, co podle vás má smysl. Verze pro novou generaci samozřejmě bude trošku krásnější, bude mít živější a inteligentnější město a tak dále. Nicméně to bude tatáž hra. Pokud si myslíte, že ne, pošlete RE-B. Výherce se uvidí v telce jako tenhle, co včera rozbalil svou novou grafickou kartu. No a nezapomeňte, máte poslední 2 dny na to zúčastnit se soutěže o Avermedia Portable. 2 z vás vybereme ze správných odpovědí a 3. Portable poputuje k nejlepšímu hernímu traileru. Ty stále ještě můžete posílat do neděle na redakce@re-play.cz. Více o soutěži najdete na našem webu. Tak do toho, pár zmení. Autoři Watch Dogs si myslím, že udělali naprosto perfektní práci s přepracováním Chicaga. Na druhou stranu jednako jedný to úplně nebylo. svatá pravda, tak jsou tam místa jako třeba Chicago Theatre, který se ve hře jmenuje Ambrozie, tuším. Jinde zase, když jsme šli kolem té řeky, tak tam chyběl most nebo přebývala budova, ale myslím, že tu atmosféru se jim podařilo trefit parádně. To rozhodně. No já už se nemůžu dočkat, až to konečně zahraju, protože když tady procházíš na těch místech, tak to je... Budeš tam dělat? Tady jsem byla. Samozřejmě, to je nejlepší věc, co může být. Taky se těším. Každopádně mějte se krásně a hrajte s námi. A my jdeme na ten jejich hot dog slavnej. Tento pořad vám přináší internetový obchod Alza.cz. Počítače, elektronika a hračky přes internet. www.alza.cz. Replay teď bude lepší díky Avermedia Live Gamer Portable. Střihová externí karta pro záznam a streaming.